Ty kokso, a ještě prší normálně v Azerbajdžánu. Ajajaj. Ajajajajaj. Vážení přátelé, jsme v Azerbajdžánu. A ono prší. Tak to bude. Takže rip, no. Tak tady je takové menší Monako. Taková předzvěst toho, co bude v Monaku. A já sleduju poslední z nějakého důvodu, sakra. Oh no. Ne! Jo. Kdo přežije, vyhraje. No, přesně tak. Uhni William, teda Renaulte. Okay. Hoši, s dovolením, my bychom rádi projeli. Ptáčku, jsi můj týmový kolega, co byl dneš? Někdo tam byl už diskvalifikován dokonce, what the fuck? Rychle pryč. Ježišmarja. Štěstí, že jsem tu tratil v F2, jinak bych byl úplně na tom stejně. Tož. No. Hlavně se bojím tady téhle sekce. Tady jestli to někdo zabarikáduje, tak čau jako. Máme tu v zásadní souboj. No shit, ty bro, jsem z posledního místa 14. To... No, tak cože? To je docela blbý, že ho neghostnej, když takhle havaruje, no. Takže stíhací jízda. Z nějakého důvodu ještě pořád nejsem poslední. Můj týmový kolega je na tom ještě hůř. Oh shit. Jsem přehnal. Ale poškození bych z logiky věci mít neměl, akorát že s tímhle autem na mokru to úplně tak nejde, to co tady děláte se dvojkou. Brm brm brm. To není ptáček, to je asi ten vedoucí. Jo, to bude Tomáš. Ne, vlastně Tomáš je v McLarenu. No já myslím, když pojedu čistě, tak teoreticky někoho bych dohnat mohl. Třeba tady, hele. Víte co, kdyby to bylo proti umělé inteligenci, tak tam nemám šanci už teď. Ne, já jsem ho nechtěl předjet, protože to byla moje chyba. Ok, tak tohle už moje chyba není. Čau, kluci. Ten to vzdal. Heil Hydra, čau. V životě neuvidíte v reálu tady někoho předjíždět. Myslím, že to kdysi někdo zkusil. A pěkně nadávali všichni. Wow. Tady nemůžeš dělat toto jak na suchu. Jiříku, bacha. No můžeš, ale vysekáš se. Tak. Člověk tady musí pouštět plyn, minimálně. Nevěřím.
incident in the next part of the track. No overtaking through the yellow flags. Monaco bude ještě větší čurina. To každopádně. Ja. Sorry bro. Ale máš smůlu. Jsem přehnal. Člověk musí brzdit dřív. Gips neuhní. Já jenom čekám, kdy to na mě napálí někdo. Víte co, když jsem ten slavný YouTuber. Dík. Tohle je hezká sekce, ale ne pro F1 auta. Okej, okay, no to je vlajky, vidím. Wow, au! Stál se z něho duch naštěstí. Počkej, on je 18. Jo, on vlastně... Fuck this game. Yellow flag. Normálně, fuck this game. Jak je možný, ty vole, že ten idiot, který je okolo zpátky, do prčic nebyl duch? Tak ne, že bych si za to nemohl asi sám, no. Taky pravda. Ale z nějakého důvodu jsem nepřišel o žádnou pozici a dokonce jsem 12. Čemuž nerozumím, ale já to nějak akceptuju. Mhm. Tak dík, demente, no. Hyphax, mimochodem, pokud nadávám někomu a sledujete to, víte co, to je v rámci boje, to prostě neznám bratra teď. Vůbec mě nezajímá, že jste moji fanoušci a mám vás rád, ale prostě na trati jste můj nepřítel. OK. OK, kluci, já tady kolem vás projedu, jestli můžu, jo? Jenže teď se bojím, co přijde. To už jsem udělal několikrát, ale jinak nemáš za co. Přestaň do mě ducha do pytle. Rychle od nich dál. Jo no, já mám za to varování, fuck off. Víte co, Tomáš Mrázek má tu nehoráznou výhodu, že se tady nemusí proplítat tady tímhle bullshitem. Jako vážně, Tome, se máš no, hold, prostě no. Kuš, to jsem se jenal. Já vím, já to hned nastavím. No, na téhle rovince lean, to není úplně ideální. Ale dochází mi palivo, takže musím. Přede mnou jsou tři auta. Chci ten bod. Jdu si pro ten bod. Možná pozdě.
Ne, dobrý. Tu. A nebudu dělat blba. Sakra, sousede, uhní. Jede Jiřina. Nedal jsem to, ale aspoň zajel jsem po 2 minuty. Tak nakonec i přes ty veškeré bullshity, které jste právě viděli, jsem dojel 13. Což je úspěch, vzhledem k tomu, jak jsem se tam roztočil a nevím co všechno. To je, to se musím pochválit svým způsobem, aj. Aj. Liberty to vyhrál, ty to máš v názvě o 10,5 vteřiny za ním až. Solid snack, přesně tak. Potom dalších 23 vteřin na Cat a potom Kisko SK. No, já jsem se tam musel probět tím bullshitem, který, ale dobrý byl spad, který byl diskvalifikovaný snad po prvním kole, po, co prvním kole, prvních 2 zatáčkách. Prostě nevymyslíš, Azerbajdžán na mokru. Mě zajímají schválně nejrychlejší časy. Já jsem měl po 2 minuty, jsem zvědavý, kolik z nás bylo po 2 minuty. Samozřejmě jsem ztratil se 4 vteřiny na ty nejlepší, jo, ale... Já nevím, jestli tohle mám ještě v cenu nechávat. Asi ne. Tak schválně, jo. 1, 2, 3, 4, 5, 6 nás bylo minimálně. A ptáček taky, tak 7. Samozřejmě. 2,22, to je dobrý. No já jsem měl tu blbou nevýhodu, že jsem se tam, kdybych se tam neroztočil, tak jsem asi možná ten bodík dal. Faker si možná bych tě dal, ale bohužel takhle bohužel nic.